pokoji dáváme dohromady to zrcadlo, který bude pověšený tady na zdi. Je to taková piplačka, že se musíme jít posilnit a jdeme si pro něco dobrýho do okýnka, takže já si dám asi čaj latte a Patrik si dá horkou čokoládu a venku sněží, takže si těšíme, i ty nás se těší. Těšíme, i ty nás se těší. Dáme obleček. Prosit čaj latte. A ty si dáš co teda? Asi to perníkový latte. Tak perníkový latte ještě k tomu. Tak bude všechno? Ano. Já vás vítám u dalšího týdne Vlogmas. Mám hlad. Včera večer jsem si naložila takhle kuřecí maso do jogurtu, je tam červená paprika, sušený česnek, sůl, pepř, to by mělo být všechno. Mám tady takhle nachystanou kukuřičnou strouhanku, ve které ty kuřecí kousky obalím a dám je tady na pečící papír a upeču si je v troubě a budu mít takový stripsy. Už včera jsem dostala hroznou chuť na brownies a tohle je recept na moje úplně nejoblíbenější brownies a je bezlepkový. Ten recept jsem vám už jednou natáčela v jednom videu, byla to myslím moje podzimní rutina, takže vám teďka tady nahoře vyjede odkaz na video a můžete se tam když tak podívat a ten recept si taky zkusit udělat. Fakt je to nejlepší brownies, který znám a absolutně ho miluju. Můj dnešní oběd jsou tady ty kukuřičný tacos, mám tam ty stripsy, které jsem si upekla v troubě, mám tam rajčata, barbecue, omáčku, sýr a bylinky. A pustím si k tomu seriál, nevím, jestli ho znáte, je z roku 2020, ale od roku 2020 se na něho každý rok dívám. Je to seriál Dash a Lily a je to strašně skvělý, hrozně se mi to líbí, pamatuju si, že když jsem ho viděla poprvé, tak byl vlastně lockdown. V tom lockdownu jsem koukla spoustu jako fakt hezkých vánočních filmů, na který se od toho roku díváme jakoby každý rok. Fakt tenhle ten můžu doporučit, to teda seriál o 8 dílech, ale ty díly jsou docela krátký, hrozně rychle to uteče, myslím si, že za jeden den to máte zkouknutý a je to fakt krásný seriál. Je to taková romantická komedie o dvou teenagerech, který se zbližují pomocí toho, že si píšou do deníku o sobě informace a dávají si různý jako lokace, kde se mají potkat a vždycky tam tomu druhému nechají ten deník. A je to fakt hrozně krásné, je to z prostředí New Yorku, takže pokud máte rádi vánoční New York, tak vám to úplně dýchne tu atmosféru, je to fakt krásný. A mám v plánu vám tady ve Vlogmas ještě doporučit spoustu dalších vánočních filmů z Netflixu nebo různých platform, kde ty vánoční filmy mají a který podle mě teda stojí za to se na ně podívat a jsou fakt hezký a nejsou to žádný kraviny. No a já si jdu sníst svůj dnešní oběd. Dobré ráno, dneska už máme čtvrtý den, takže si otevřeme čtverku. Zatím byly všechny svíčky malý, ale dívala jsem se, že pětka je velká, což je zítřejší svíčka, tak jsem zvědavá. Každopádně si otevřeme teda čtverku. Je takováhle bílá. Vidím, vypadá to jako úplně obyčejná svíčka, doufám, že teda nějak voní. Ježiš, ta voní hrozně krásně svěže, fakt je to taková ta krásná svěží vůně, čistá. Tak uvidíme, včera byla teda skořicová, tak krásně provonila celý obývák, i když byla takhle malinká. Tak uvidíme, jestli to zvládne i tahle bílá. A zároveň máme druhou adventní neděli. Tak je něco okolo 1 hodiny odpoledne a já jsem se teďka oblíkla. Mám na sobě tady tyhle ty vlněný pletený šaty, oblíknu si jenom bundu, dám si Chelsea boty a jdeme dneska s mamkou do divadla. Jdeme na My Fair Lady ze Zelňáku, takže jdeme do městského divadla a jdeme na muzikál. Tak se hrozně těším, jdeme teda na odpolední hru, takže jdeme fakt jako brzo. A potom se asi možná stavíme ještě na trhy a možná si dáme něco dobrýho. Takže uvidíme a jak nám to jako vyjde časově a tak. Jinak už tady mám přidělaný tady to zrcadlo s těma světýlkama. Jediné, co mě tam vadí, jsou tady ty dráty, ale prostě to jinak nejde udělat. Já jsem si toho nevšimla při té objednávce, že to tam takhle musí být, tak to mě trošku mrzí, že to tam je, ale to je vlastně jedno. Já se tady stejně jenom líčím a chtěla jsem, abych tam měla hlavně dobrý osvětlení a to mám, takže
Takže super, a takhle jsem s tím jako moc spokojená. A další věc je to, že jsem včera někdy v 8 večer začala číst tady to Námi to končí od Colleen Hooverové. Já jsem vám dávala předtím anketu na Instagramu, jestli si ji mám koupit, nebo jestli si mám koupit ještě jednu jinou, a všichni jste mi tam dali, že si mám koupit tuhle. A nebyla to absolutní chyba, protože jsem ji začala číst včera v 8 a už jsem v půlce. Takže já si myslím, že ho dneska fakt dočtu. Ani jedna ta kapitola nebyla nezajímavá, všichni mě bavili, vždycky tam je nějaký napětí, vždycky se tam něco stane v nějaký ty kapitole, takže fakt jako je fakt skvělá. A určitě ho doporučím i lidem, kteří prostě třeba neradi čtou, nebo je to moc nebaví, do tohohle se fakt začtete, je to super. Pokud jste z Brna, tak vám musím doporučit jeden punč. Nachází se pouze na jednom místě, a to na Zeleném trhu v baru U Sedmičky. Jmenuje se Vánoční punč a je na něm šlehačka. A takovýhle punč nikdy nikde neochutnáte, je nejlepší. To je nádherný. A úplně nádherně voní. Cítím tam kokos. Krásná vůně. Tak dobré ráno, dáme si dneska pokračování vlogmas videa. Já se tady teďka líčím, chystám se do práce, jdu si teďka dát nějaký korektor a tak, jinak make-up teďka vůbec nepoužívám. Trošku se nalíčím, nějak se upravím, piju tady svůj vývar. Odpoledne, já jsem ještě v práci, ale teďka se obleču a půjdu do obchodu, musím tady do Lidlu a potom ještě potřebuji jít do vietnamského obchodu nakoupit nějaký ingredience, protože chci dneska dělat domácí bumbonambo a chci vám ukázat, jak ho dělám, a zároveň mám hroznou chuť na maču, takže si asi skočím do Starbucksu pro maču a ještě potřebuji do DMka, protože potřebuji červený lak na nechty, nějaký takovýhle mám teďka na prstech, abych si mohla nalakovat nechty na nohách. Takže se jdu rychle ještě oblíct a vyrazím, ať všechno stihnu. A jinak já mám kancelář jakoby úplně v centru Brna a teďka tady kolem nás všude, jak jsou Vánoce a jsou trhy a je ta výzdoba v tom Brně, tak prostě úplně všude jsou ty světýlka, tak já to úplně miluji, jaký tady máme nádherný prostě výhled. To jsem jenom chtěla říct, že mi to dělá prostě každý den radost tady, že se dívám na tak hezkou výzdobu. Vrátila jsem se teďka z města a do toho Starbucksu jsem nakonec nešla, protože tam bylo strašně moc lidí a fakt se mi tam nechtěla čekat. Zrovna mě jela i Šalina, takže jsem prostě radši chtěla stihnout ji, než abych tam čekala ještě frontu a než to, tak jsem se na to radši vykašlala. A to vůbec nevadí, já se tam skočím zítra odpoledne po práci, udělám si takovou odměnu. Potom stejně musím jít koupit ještě dva vánoční dárky a to je kousek od sebe, takže to vezmu všechno zároveň. Ale vymyslela jsem si hnedka alternativu, co si dám dobrýho místo toho. Takže byla jsem teda v Lidlu, protože jsem potřebovala dokoupit maliny a salát a protože jsem potřebovala dokoupit nějaký ovoce. Pak jsem byla ve zdravé výživě, tam jsem teda vzala ty jemný ovesný vločky, které jsou bezlepkový, a potom jsem tam zahlídla čas na perníček a prostě jsem si ho musela vzít, to jsem tam fakt nemohla nechat. Tenhle rok nemám vánoční čajový kalendář. Normálně bych se ho koupila, ale on je úplně stejný jako minulý rok a mě to prostě
Mě to trošku zklamalo, že jsem si říkala, že by tam mohly být třeba i nějaký jiný čaje a i ten design byl vlastně úplně stejný. Tak jsem to tenhle rok vynechala a dám si ho třeba zase příští, až trošku zapomenu, jak chutná tady ten. No, ale čas na perníček miluju, je to můj nejoblíbenější čaj od Zenitoru, tady ten vánoční, a ten si udělám hnedka teďka, až tady uklidím ten nákup, takže to jsem si udělala takovou radůstku. No, hnedka jak jsem šla ze zdravé výživy, tak jsem se stavila do William Thomas Bakery. A vzala jsem tam žitnej kváskovej chlebík. No a potom, co jsem tam vzala a udělala jsem si tím fakt radost, je tady ten mandlovej croissant, který je absolutně dokonalý. Dám si ho pěkně s tím čajem a bude to dokonalý, prosím, mám na to hroznou chuť. A dneska jsem neodolala a musela jsem si ho vzít. No a ještě jsem potom teda byla v DMku, tam jsem si koupila klasicky můj večerní čaj. Ten už znáte a už je trochu, že vám ho furt ukazuju. A ještě jsem teda si koupila od Essence nějaký úplně jednoduchý červený lak na nehty, abych si mohla nalakovat nehty na nohách, do vánoční barvičky. Potom jsem byla v tom vietnamském obchodě, tam jsem teda vzala Mungo klíčky, vzala jsem tam nějaký hulky, perilu, což je taková vietnamská máta, a tady koriandr. A potom ještě bun nudle. No a pak už je tady, myslím, jenom ovoce, zelenina a tak, není tady už nic, co bych kupovala jinýho. Takže to je takovej jako jenom rychlo nákup, rychlou ukázka, co jsem všechno stihla pokoupit ve městě. No a teďka tady uklidím nádobí. Musím počkat, až se mi trošku rozmrazí hovězí maso, aby ho mohla naložit. Teď jsem se vzpomněla, že jsem dneska ráno neodevřela ten kalendář. Takže musíme otevřít kalendář. Vedle ty pěty, no, tak se omlouvám. Dneska je kolik? 8. A zítra je 9. už? Zítra už je 9. Zítra bude velká svíčka. Tyjo, tahle jde dobře ven. Tenhle rok jdou ty svíčky úplně nějak divně špatně ven, nevím proč. Takže dneska máme červenou, úplně voní jak nějaký cukrovíčko. Tak já si ho zapálím tady v kuchyni a půjdu vařit. Já už tady mám nachystaný některé ingredience na to bumbonambo. Nejsou to všechny, protože těch ingrediencí je tam docela dost a nevyšlo by se mi to semka ani. První, čím začneme, bude hovězí maso, který se musí nakrájet na fakt tenou linký plátky. A už jsem vám v nějakém videu říkala, že to nejlíp uděláte tak, když to maso bude ještě částečně zmražený. Takže ono je jakoby už měkký, ale uprostřed je furt zmražený. Takže se ty plátky jako hezky nakrájejí. Takže si nakrájíme to maso a pak vám řeknu, jak ho budeme dochucovat. Nejvíc důležitá věc je dochucení, takže dáme stroužek česneku. Kolik česneku je hodně česneku? Podle mě nikdy není dost. Potom se dává citronová tráva. Já nemám čerstvou, takže dávám tady tuhletu sušenou. Byla, myslím, v Lidlu, když byl asijský týden. Pak dáme tak lžíci oleje. Nejdůležitější věc je rybí omáčka. Já kupuju přesně tuhletu. Myslím si, že ho mají i v Albertě. Ale já ho kupuju v té vietnamské prodejně. A té dáme teda 2 lžíce. Takže to takhle necháme, ono se to mezi tím ještě více rozmrzne, hezky to nasákne tu chuť a takhle to dám do lednice. Další důležitá věc jsou arašídy, které si opečeme na sucho na pánvi. Na té pánvi na sucho si ještě takhle opeču úplně rychle zlehka smaženou cibulku. Já ho taky kupuju u nich v tom obchodě, ale vím, že ho mají třeba klidně i v IKEA. Dá se koupit jako podle mě už skoro všude. Arašídy a cibulku máme takhle hezky hotový nachystaný v mističkách. Další důležitou věcí je nachystat zeleninu. Tady mám teďka vroucí vodu, do které jsem dala lžíci octa a dala jsem tam asi 260 gramů rýžových nudlí, je to na 3 porce, takže by to snad tak mohlo být. A teďka uděláme tu nejdůležitější věc a to je zálivka. Na to použijeme 350 ml horký vody, já ji takhle nalívám na tu mrkev, protože ta mrkev tím trošičku změkne, ale zároveň bude furt dobrá a vlastně se tím aj trošku jako namarinuje tý omáčce. Teď se dá 2,5 lžíce cukru. Opět na řadu rybí omáčka, které dáme taky 2,5 lžíce. Teďka dáme lžíci rýžového octa. Pak dávám ještě 2 lžíce klasického. Dám aj trochu chili a zase se dá stroužek česneku. A musíte ochutnat a na mě je to víc sladký. Takže ještě přidám trošku rybí omáčky. To je na tom to nejdůležitější. Takhle může být a dáme ji stranou.
Poslední důležitá část je maso a pak už to budeme jenom dávat na talíř. Takže si tu pánev musíte co nejvíc rozpálit a pak tam jenom vhodíte to maso na suchou pánev. Jdem to ochutnat. Je to mega dobrý. Tak, já už jsem si udělala ten čas na perníček a teďka se s váma chci jít rozloučit u tady tohohle týdne vlogmas. Nebyl to teda úplně celý týden, ale myslím si, že jsem tam zachytila ty správní momenty snad. A poprosím vás zase, jestli byste mě nesledovali na mém Instagramu, kde se jmenuji jako TerezaSlifeYt. Dejte prosím like, odběr, napište nějaký hezký komentář. Uvidíme se příští týden u dalšího vlogmas videa. Už teďka vám můžu říct, že pojedeme na vánoční trhy, ale nebudou v Česku. Takže se můžete těšit na to, že se podíváme na vánoční trhy i někam jinam. Tak jo, tak se mějte moc krásně a uvidíme se zase příště. Tak pa.